Nedaleko za rohem jen kousíček, chce jet rychle králíček. Pojď, Flope, poběžíme moc rychle. Moc rychle, to ano. Ahoj, Flope. Ahoj, Padžetko. Pando! Páni Pando, máš skateboard. Mohl bych se svést? Dobře, nejdřív ti ukážu, jak se to dělá. Sleduj. Jochu! Ahoj, Bingu. Padžetko. Flope, Pando říkal, že se můžu svést. Já pojedu hrozně rychle. Hrozně rychle? Ano. No tak se podíváme, jak to dělá Pando. Já vím, jak na to. Uděláš? Dobře. Nejdřív bys měl jet pomaleji. Jízda na skateboardu může být ošemetná. Už jedu! Teď já! Dělá se to takhle! Jejda, upadl si, Pando! Co kdyby z Bingovi nejdřív ukázal, jak ano, mám? Dokážu to! Dobře, nastoupíš si? Pak uděláš tohle. Ohnout. A pak tohle. Ruce. A pak odraz. Tak už to můžu zkusit, Pando. Jo, tady. A potřebuješ tohle. Tady. Aha. Připraven? Jo. Aha. Na, to je ono. Oh. Jsi připraven, Bingu? Jo. Opatrně. Jo. Do toho. Flope. Tady. Nejde mi tam nastoupit, Flope. Třeba by pomohl Pando. Ano. Dej si nohy takhle, Bingu. Dobře. Jsem tady. Celé se to vyklá. Hezky pomalu. To je ono, Bingu. Tak jo, jdu na to. Musíš se odrazit, Bingu. Použij zadní nohu. Jemně, Bingu. Odrazit. To je ono. Viděl jsi to, Flope? Rozjel jsem se. Jo, viděl. No tak, Bingu, teď můžeš jet rychleji. Hop, ohnout, ruce, odrazit. Bezva. Naskočit, ohnout, ruce, odrazit. Bingu! Pando! Bingu! Pando! A teď Sula, která vám... Já! Budu dělat akro... Jakže to je? Akrobaci! No jasně! Akrobaci! Skvělé! Výborně, Sulo! Dobrá práce! Děkuji, děkuji! Počka! Houpačka! Tamta ne, Flope. Já chci na tuhle. Dobrá. Držíš se pevně? Ano. Připravený? Připravený. Houp. Uí. Houp. Houpačka! Pospíš si, Padžitko! Vždyť už tam skoro jsme, Pando.
Ahoj, Pando. Dobrý den. Ahoj. Ahoj, Padžitko. Ahoj, Flope. Ahoj, Bingu. No tak, Bingu, teď jsem na řadě já. Pospěš si. Dobře. Teď se bude houpat Pando. A až napočítá do 10, tak se zase vystřídáte. Ano, do 10. Dobře. Dívejte. Hop. Osm. Pando, teď jsem na řadě já. 9, ale to už si přece říkal, Pando. Teď je řada na Bingovi. 9. A co je dál? 9,5. 10. Řekni 10. Bingu, pozor. Bingu. Ach ne, promiň, Bingu. Tak, teď je to lepší. Byla řada na mě a chtěl jsem, aby Pando přestal. Ano, byl jsi na řadě, Bingu. Když se houpačka houpe, tak trvá, než se zastaví. Ano. Houpačku nedokážeš zastavit tím, že si stoupneš před ní. Hmm. Ale Pando se dohoupal a teď se můžeš houpat ty. Je, já tě budu houpat. Prýma. Ještě něco? Fialová. Na klikaté čáry. Kliky, háky, kliky, háky. Ahoj. Ta je opravdu klikatá. Ahoj, Padžetko. Ahoj, Flope. Ahoj, Padžetko. Bingu, to je krásný dinosaurus. A jaké má kliky a nádherné háky. Musíš být opatrná. Jsou velmi ostré. Děkuji, Bingu. Hop. Padžetko. Tak zatím. Je to těžké, když nemáte chobot. Já mám taky talent. Dokážu tohle. Dívejte se. Pani, Pando! Já to zkusím. Já taky. Hýbejte rychleji nohama. Zkuste se točit dokola. Rychleji. Musíte se točit. Jak to, že ti to tak jde? Takhle rychle se točit dokola, Pando. Mám prostě talent. Já chci taky talent. Taky nějaký máš, Bingu. Kde? Jak mám vědět, na co mám talent? Prostě zkoušej nové věci a jednou na to přijdeš. Je, já umím tohle. Dobře. Takže teď máš talent na kotrmelce. Dělám kotrmelce, vidíte? Tahle umím taky. I já. No dobře, ale já umím udělat dva za sebou. Dívejte. Čně, Bingu. Jsi brýlovec. Jsi celá modrá, Sulo. Ne, nejsem. I stromy, i tráva a dokonce i ty, Flope. Pojď, Bingu, už tam budeme. Pospíš si, Flope. Jdeme. Hele. Co je to za značky? Stojí tam, že se nesmí cákat s míčem v bazénu, Sulo. Oh. Dobře. Tak jdeme, jdeme. Kde jsou všichni? Flope, hele. Ajeje. Ach ne. Kde je voda? Zdá se, že bazén zatím nenaplnili. Takže si nemůžeme hrát ve vodě. Nemůžeme dělat vůbec nic. Chtěl jsem si ve vodě nasadit potápičské brýle. Tohle není zábava. Oh. Víš to jistě? Dnes tu sice není voda,
Ale je tu bazén. Bingu, v bazénu si s míčem hrát nesmíš. Cáká to. Ale vždyť tady přece není voda. Jo, bez vody cákat nemůžeš. No jo. A co běhání, Flope? No, když tu není voda, nemůžete uklouznout. Bingu, chytej. Chytej. Chytla jsem ho. Už je čas na piknik. Ano. Můžeme si udělat piknik v bazénu, když tam není voda a jídlo nebude blé. Dobrý nápad, Sulo. Brouzdaliště bez vody je skvělé. Je mnohem zábavnější. No, co třeba na sochy? Dobře. Ano, v té hře jsem vážně dobrá. Jo! Ano. Tak, hrajeme na sochy. Může vím. Jo! No tak, Sulo. Hej, proč už to nehraje? Pando, hudba přestala hrát. Musíš přestat tancovat, nebo vypadneš. Aha. Můžeme začít znova? Dobrý nápad. Nezapomeňte, soustřeďte se a... až přestane hudba hrát, nesmíte se ani pohnout. Pando, hudba už hraje. Tancuj. Fru, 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 fru. Dávám pozor, dívám se. Kdo se pohne? Skončila jsi, Sulo. Teď budeš hlídat, kdo se pohne ty. Charlie mě rozesmál, on taky vypadl. Charlie nikdy není v klidu. To máš pravdu, Bingu. Tohle písničku miluji. Já tu hlídám. Ty jsi se pohnula. Koko, jsi venku. Oh, nedokázala jsem se přestat točit. Tak, Koko, teď i ty budeš dávat pozor. Už zůstal jen Bing a Pando. Ahoj, Bingu. Hele, co mám? Ahoj, Koko. Ahoj, Charlie. Hop, tady máš, Charlie. Co to je? To je moje obruč Holly. Já s ní umím točit. Dívej se, Bingu. Hula, hula, hula. To byly tři otočky. To je fajn, ale doma jsem jich udělala sedm. Můžu to zkusit? Jo, ukážu ti to. Nejdřív se postav takhle. Jo. Jo. Potom zatočíš obručí a uděláš tohle. Hula, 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 hula. Takže je to dopředu a dozadu. Bingu, je to točící obruč, ne taneční obruč. A je to skákací obruč. Skočím ven, skočím dovnitř, skočím ven. Obruče jsou ošidné. Dívej se. Hula, dva, hula, tři, hula, čtyři, hula, pět, hula, šest, hula, sedm, hula, osm. Já jsem. Zatím můj nejlepší pokus. Můžu to zkusit? Na, Bingu. Taky zvládnu osm otoček. Počkejte, já to dokážu, opravdu. Určitě ano, zkus to znovu. Je to těžké. I pro mě to bylo těžké. Musela jsem to zkoušet znovu a znovu
A nakonec, tada! Dokázala jsem to. Hula, hula. Koko má pravdu, Bingu. Připraven na další pokus? Nekusej jí, Charlie. Charlie chce taky točit obručí. Promiň, Charlie. Ale aby sis mohl hrát s obručí, musel bys umět stát. Může skrz ní prolézt. Prolez tunelem, Charlie. Je to vlak, Charlie. Oh, Charlie mu se to líbí. Myslí si, že je to tunel. No jo, tunelová obruč. Už to mám, Koko. Pojďme to zkusit spolu. Ano, ukážu ti, jak na to. Bingu, točíš na špatnou stranu. Dělej to jako já. Hula, hula, hula. Chceš to zkusit znovu? Ano, teď už totiž vím, jak na to, Flope. Hula, hula, hula. Hula. O, oh, to je ono. Hula. Hula. Já to zvládnu. Hula, hula. Viděl jsi to, Flope? Jo, viděl jsem to.